Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 110 se věnuje slovním úlohám na složené úrokování. Řešená úloha. Do banky si uložíme na počátku roku částku 12 000 korun s roční úrokovou mírou 5%. Kolik korun bude na bankovním účtě za 3 roky? Předpokládáme, že úroková míra 5% zůstává po celou dobu neměnná. Danou úlohu nejdříve vypočítáme pomocí znalostí jednoduchého úrokování, tedy pomocí vztahu pro výpočet úroku U rovná se K0 krát I krát T, kde K0 je částka, která byla půjčena nebo vložena, v našem případě 12 000 korun. P je úroková míra, která udává výši úroku za určité období, v tomto případě máme 5% za rok. I je úroková sazba, která vyjadřuje úrokovou míru desetinným číslem. To získáme, když vydělíme úrokovou míru s tem. A T, úroková doba, která je v našem případě jeden rok. Nejprve si určíme, kolik budeme mít na účtě po jednom roce. Tuto částku si označíme jako K1 a bude nám představovat jistinu po prvním roce. A tu vypočítáme tak, že k počáteční jistině 12 000 korun přičteme úrok za jeden rok a dostaneme K1 rovná se K0 plus U. Za úrok U mohu dosadit tento vztah. Vidíme, že máme dva členy, které obsahují stejný činitel, a to je K0. Můžu tedy vytýkat a dostanu po úpravě K0 krát 1 plus I krát T. Dosadíme a dostaneme 12 000 krát 1 plus žádná celá 0,5 krát 1. Vypočítáme závorku. 12 000 krát 1,05. Po vynásobení pak dostanu řešení K1 rovná se 12 600. Tedy vypočítali jsme, kolik korun budeme mít na účtě po prvním roce. Ve druhém kroku určíme, kolik korun budeme mít na účtě po 2 letech. Tuto částku si opět označíme, a to jako K2 a vyjadřuje nám jistinu po 2 letech. Protože budeme úročit částku, která už leží na účtě, tedy částku K1 12 600 korun, náš vztah pro výpočet částky po druhém roce bude vypadat K2 rovná se K1 krát 1 plus I krát T. Po dosazení dostaneme K2 rovná se 12 600 krát 1 plus žádná celá 0,5 krát 1. Výpočtem pak dostaneme částku K2 rovná se 13 230. Tato částka představuje jistinu po druhém roce, neboli částku, kterou najdeme na bankovním účtě po druhém roce i s připsaným úrokem. Podobně ve třetím kroku vypočítáme částku K3, která představuje jistinu po 3 letech. Protože opět vycházíme z částky, která už leží na účtě, tedy z částky 13 230, náš vztah pro výpočet K3 bude mít tento tvar.
Tedy K3 rovná se K2 krát 1 plus I krát T. Dosadíme a dostaneme K3 se rovná 13 230 krát 1 plus žádná celá 0,5 krát 1. Řešením pak dostaneme částku 13 891 korun a 50 haléřů. Tedy vypočítali jsme částku, která bude na bankovním účtě po 3 letech i s připsanými úroky. Můžeme tedy zapsat odpověď. Za 3 roky bude na bankovním účtě 13 891 korun 50 haléřů. Nyní si odvodíme vzorec pro složené úrokování. Po prvním roce a po připsání úroku jsme měli na účtě částku K1, kterou jsme si vyjádřili tímto vztahem. Po druhém roce si můžeme částku K2 vyjádřit tímto vztahem, kde za K1 mohu dosadit tento výraz. A dostaneme K2 se rovná K0 krát 1 plus I krát T krát 1 plus I krát T. Vidíme, že zde máme součin dvou stejných výrazů a to můžeme zapsat ve tvaru K0 krát 1 plus I krát T to celé na druhou. Tedy vyjádřili jsme si částku, která bude na bankovním účtě po druhém roce. A podobně po třetím roce dostaneme částku K3, která se vyjádří pomocí vztahu K2 krát 1 plus I krát T. Dosazením za K2 do tohoto výrazu pak dostaneme K3 se rovná K0 krát 1 plus I krát T, to celé na druhou, krát 1 plus I krát T. Vidíme, že zde máme opět součin dvou stejných výrazů a to můžeme vyjádřit vztahem K3 rovná se K0 krát 1 plus I krát T, to celé na třetí. Vidíme, že mocnina odpovídá počtu let, po který se náš kapitál úročí. Nyní můžeme dosadit a dostaneme K3 se rovná 12 000 krát 1 plus žádná celá 0,5 krát 1, to celé na třetí. Nejprve si vypočítáme závorku, ta je 1,05, kterou umocníme na třetí a poté vynásobíme částkou 12 000 a dostaneme a to 13 891 korun 50 haléřů. Tedy můžeme zapsat odpověď, za 3 roky bude na bankovním účtě 13 891 korun a 50 haléřů. Z tohoto vztahu vyplývá, že naše mocnina odpovídá počtu let, po které je kapitál úročen. Proto, když si zavedeme další veličinu, a to je N, rovná se 3 roky, tedy počet let, po který se kapitál úročí, můžeme si tento vztah zobecnit na tvar Kn rovná se K0 krát 1 plus I krát T, to celé na Ntou, kde K0 je počáteční jistina, N je počet let, po který se kapitál úročí, I je úroková sazba, neboli úroková míra vyjádřená desetinným číslem, a T je úrokové období.